Dobrý večer. Vytáhnu si prešpánové desky. Už od dětství mě fascinoval ten název prešpán. To je prešpán. A přečtu vám pár úryvků ze své knihy Mlýn na mumie. Pokud je mezi vámi někdo, kdo tu knihu ještě nečetl, tak kniha se odehrává v roce 1866 a je to taková detektivka o hledání prvního českého sériového vraha. Takže začneme tím vrahem a jeho služkou. Jeho služka měla vždy dva milence. To byla její jediná zásada. Ti pánové o sobě pochopitelně nevěděli. Právě teď to byl voják a kominík. Když měl voják vycházku, scházela si s ním cestou na trh v hustém houští na úpatí Petřína, hned vedle újezdských kasáren, kde jí bez zbytečných řečí klátil opřenou o strom, přičemž jí bodák, zavěšený na opasku uniformy, rytmicky plácal po masité zadnici, což jí uspokojovalo více než samotný akt. Kominík se k ní spouštěl ze střechy na půdu, kde věšela prádlo. Protože byl pokaždé celý od mouru a na nějaké mytí nebylo kdy, schovávala pro něj za trámem vlastnoručně ušitý skafandr z bílé bavlny, až na čtyři otvory neprodyšně obalující celé tělo i se štětkou na zádech. Když do něj milého kominíka navlékla a zapnula řadu drobných knoflíčků na zádech, koukali mu ven jenom oči, ústa a pohlaví, všechna špína zůstala pěkně uvnitř. Spermie obou milenců pak cestou v její pochvě a děloze mezi sebou sváděly nekonečné bitvy a pokaždé se bičíky vzájemně rozšavalovaly dříve, než stihly dorazit k vajíčku. A tak, když služka večer usínala ve své komůrce, po otevřeným okénkem se jí sklína ven ke hvězdám valily 100 miliony zmařených poloduší, nedobytostí, které sice měly možnost, ne však to štěstí, dosáhnout své existence. Na astrální pláně se chvěli pod jejich zoufalým nářkem. V době, kdy se jako jediná ochrana proti početí používal naolejovaný rybí měchýř nebo syrové jehněčí střívko a bylo nad lidským úkolem blanku vůbec navléknout, to znamenalo geniálně snadnou antikoncepci, o čemž však služka neměla nejmenšího tušení. Bylo už po půlnoci, když na dveře její komůrky zabouchal pán. Ohřej mi vodu, chci hodně horké vody. Myslíte hodně horké nebo hodně vody, pane? Hodně obojí. Aha, už běžím, pane. Poslušně vstala, jen v noční košili navážela vodu do kamnovce a rozdělala pod ním oheň. Prsní bradavky se jí v nočním chladu postavily do pozoru, ale pán si toho nevšímal. Nebo dělal, že si nevšímá. Nebo si i všímal, ale nezajímalo ho to. Voda konečně zavřela a ona mohla jít zase spát. Pán s vědrem horké vody sešel do sklepa a ve stínu obrovského kameninového sudu nakysané zelí odemkl maličká, železem obytá dvířka, ke kterým měl klíče jen on. A jen těsně se jimi protáhl. Za dvířky vedly další úzké a strmé schody dolů do nízké, ale rozlehlé románské krypty.
Její mělké klenby z šedobílé opuky podpíraly dvě řady tlustých pískovcových sloupů, po nich se vytesané plazily obludy z dávno zapomenutých bájí. Ponuré zdi, potažené plísní a výkvěty žíravých solí vyzařovaly temnou tíhu kamene. Všichni, kdo o kryptě věděli, už dávno umřeli. Pán ji před léty objevil náhodou, když se ve sklepě opřel o to, co považoval za zeď, a propadl se dovnitř prohnilými dvířky. Pečlivě ji vyspravil a kryptu používal jako tajnou pracovnu. Teď to bylo hodně krve, taky kostí, masa i jiného nepořádku, ale hlavně krve. Krev na podlaze, krev na stěnách, krev na stropě, krev dokonce i na tak nečekaných místech, jako uvnitř okvětních lístků suché růže, založené v breviáři, na zadní straně zrcadla pověšeného na zdi, či zaschlá do vláken mezi jehlicemi hřebenu. A on to všechno musel uklidit sám, protože ta husa služka by nepochopila vznešenost jeho poslání a ještě by ho udala na policii. Nebo by, nedej bože, chtěla zvýšit plat. Když bylo všude čisto, pán se vroucně pomodlil a po dlouhé době zase pocítil klid a mír. Všechny nástroje ležely dokonale naostřené, vyleštěné a srovnané do geometrických obrazců. Dopis byl zapečetěn a odeslán. Teď už nezbývalo nic jiného, než čekat na odpověď. Tak to byl takový malý úvod do děje. A teď se seznámíme s hlavním hrdinou, což je komisař pražské kriminálky Leopold Durman. To jméno Leopold je taková podsta mému pradědečkovi, který se jmenoval Leopold Stančík, a vždycky jsem se chtěl jmenovat jako on, ale nikdy se mě to nepovedlo. Durman se rozloučil se slečnou Hedbávnou a vyšel na ulici. Lakýrky se mu po pravěké dlažbě svatojánského vršku smekaly, takže musel dělat opatrné čapí kroky. Chýlilo se už kránu, silvestrovská oslava dohasínala a na ulicích zbyli jen ti nejhůževnatější opilci, malebně packající mezi rozšlapanými konfetami a prázdnými lahvemi od šampaňského, v jejich dutinách teskně kvílely malé meluzíny. Durman se rozhodl na lokace před spaním čerstvého vzduchu, takže odmítl lísajícího se drožkáře a vyrazil domů pěšky. Na prvním rohu zahnul vlevo do úzké, rovné, umrlčí uličky a její příkré zdi se kolem něj sevřely jako stěny rakve. V celé uličce nesvítilo jediné světlo. Během 10 kroků teplota klesla o několik stupňů a ze spár mezi dlažebními kameny počala vzlínat miasmatická mlha. Najednou zatoužil mít u sebe alespoň kousek světla, takže se zastavil, otevřel pouzdro potažené lakovanou ještěrčí kůží, vyněl z něj křivolaké věržinko z tabákových listů omotaných kolem husího brku a drátkem v něm po délce rozvážně propíchl dírku. Pak ocílkou o kámen vykřesal do hubky pár jisker a věržinko si připálil. Šel dál, ale najednou za sebou uslyšel tiché, šelestivé kročeje. Ohlédl se, jenže ve tmě promíchané s mlhou neviděl dál než na půl sáhu. Přidal do kroku. Neznámý za ním rovněž.
Zarazil se a nehty zaryl do pažby pistole. Zastavil i kroky. Ovládl panický strach. Rozbil se jako o život a žhoucím koncem viržinka před sebou rozrážel mlhu. Kroky se rozběhly také. Na konci umrlčí uličky vyběhl do bezpečí kuželu světla plynové lampy. Zbrocený ledovým potem, se srdcem bušícím do hlavy se opřel o zeď. Ruka mu zajela do kapsy u kalhoty a nahmatala malou papírovou krabičku. Pochopil a rozchechtal se. Žádný neznámý neexistoval. Vyděsili ho štěrchající sirky, ten nový vynález na rozdělávání ohně. Protože mu nezbyly žádné drobné mince, vzal to přes kamenný most, kde se neplatilo mostné. Prošel špalírem laločnatých barokních světců, minul kostel křížovníků a podél rozvlněné zdi Klementína spíše tápal, než šel s temnělou Karlovou ulicí. Na prvním rohu se chystal zahnout vpravo do Liliové, kde bydlel, když tu mu do chřípí vnikla hustá směsice tibetského pyžma, pačule, labdána, ambry, santalu a rozdrážděných kund. Prostě typická vůně bordelu. Komisař statečně bojoval s chtíčem několik okamžiků. Pak mu ale do žulova stopořený út odsál příliš mnoho krve z mozku a dál už jeho tělo řídili pouze pudy. Na místo do Liliové pokračovala rovně Karlovou, urputně jako losos plující proti proudu té vůně, sílící každým krokem. O několik domů dál, jakmile se důkladně rozhlédl do všech stran, zdali není sledován, stiskl prastarou bronzovou, kdysi snad cenící zuby a vyplazující jazyk, nyní však hladce ohmatanou lví hlavu, naklid se ode dveří Jeruzaléma a vstoupil dovnitř. Jeruzalém byl veřejný dům, nikoli však nevěstinec obyčejný, nýbrž hampís ze všech pražských bordelů nejdéle usazený na jednom místě. Jeho historie sahala až do roku 1372, kdy mystický kazatel Jan Milíč z Kroměříže svou výmluvností obrátil na cestu ctnosti 80 pražských kurev a nastěhoval je do zrušeného nevěstince zvaného Benátky, jejíž mu za tím účelem věnoval císař Karel IV. Milíč dům přejmenoval na Jeruzalém a pro napravené kněžky lásky tu vytvořil klášter zasvěcený třem světícím původně rovněž prostitutkám, svaté Maří Magdaléně a Vře a svaté Marii Egyptské. Pak ale odjel za papežem Urbanem do Avignonu, aby se očistil od žaloby z kacířství a zemřel na Zimnici. Hned po Milíčově smrti netradiční jeptišky z Jeruzaléma vyhnali mniši cisterciáci pod záminkou, že církev kurví klášter nikdy neuznala. Opuštěné a zklamané harapany dali dohromady své úspory, koupili dům v Karlově ulici a tam Jeruzalém slavně obnovili. Po špatných zkušenostech však už ne jako řád, ordo, nýbrž bordel. Oheň Milíčových kázání v nich však přes všechna příkoří nedoplápolal, takže spolu dál žili po klášterním způsobu. Do sklepa Nového Jeruzaléma tajně přenesli oltář tří svatých kurev a každé ráno u něj společně pronášeli sprosté modlitby. Nad vrata dali vytesat úvodní verš ze Žalmu 23. Hospodin je můj pastýř. Zákazníci platili do společné pokladnice,
a z ní se kupovalo vše potřebné. Zatímco mladé mrdali, staré stejně vášnivě uklízeli, prali, žehlili a šili, pěstovali zeleninu v zahrádce na dvoře a vařili. Společně jedli a po práci se douspokojovávali hromadnou lesbickou souloží, zvanou foukání do horký kaše. Svoji velitelku si volili vždy po smrti té předchozí a oslovovali ji s úctou matko představená. Na rozdíl od všech ostatních klášterů i bordelů byl Jeruzalém zcela soběstačný, co se týče lidských zdrojů. Své děti, narozené jako pracovní úraz, totiž lárině nepohazovali u kostelních prahů, ale s láskou je vychovávali. V jedné místnosti tu pro ně dokonce zřídili obecnou školu, vybavenou třecí elektrikou, stádečkem vycpané zvěře a třemi doposud vyšlými díly Riegerova slovníku naučného, hesla A až leži Dimitrij. Z dětí pak vybírali ty nejhezčí a nejláskymilovnější slečny, jež zůstali ve firmě. Zbylé dívky a všechny chlapce pak dávali vyučit nějakému poctivému řemeslu a se štědrým příspěvkem do začátků je vypouštěli do světa. Díky tomu v nich přirozený výběr stále posiloval a tříbil dědičné vlohy pro ukájení chtíče. A tak tu dnes na Durmana čekali děvky již 25. generace, důkladně vyškolené pětistaletími nepřetržité kopulace. Avšak komisař byl dnes tak ruinný, že první dvě, Francku a Kordulu, svým majákem touhy úplně schvátil. A až ta třetí, Salomína, řečená chlapkyně, dokázala plamen vášně, tak prudce rozdmíchaný jediným cudným polibkem Libušky Hedbábné, schladit s běsilým přirážením. Když konečně docestoval do svého mládeneckého bytu v plochém domku, nalepeném ke zdi kostela svaté Anny, popláři už zametali ulice. Komisař se skácel do postele, ani se nepokusil svléknout svůj slavnostní frak. Z posledních sil si přivázal ochranný návlek na knír a odevzdal se spánku, i když věděl, že za slabou hodinku bude muset zase vstát a spěchat do práce, protože rozpustilý Silvestr skončil a po něm převzal vládu nejvšednější ze všech dnů, arcišedivý pondělek. Tak to jsme se seznámili s hlavním hrdinou a teď možná nějakou tu vraždu, ne? Kolem Orloje se už z dálky černal chumel zvědavců, které se strážníci marně snažili rozehnat. Odbyla 7. hodina večer. Jasně rudá krev probublávala skrze hřídel uprostřed astronomického ciferníku, stékala přes sluneční rafii, odkapávala z prstů zlaté ruky, pod nohama smrtky kanula po kamenné fiole na hlavu sochy hvězdáře a odsud se řinula do šířící se kaluže na chodníku. Komisař se musel skrčit, aby se protáhl maličkými dvířky a po strmém schodišti vystoupat až na vrchol radniční věže. V Orlovně se jim naskytl strašlivý pohled. K železné kleci hodinového stroje byl koženými řemeny připoután muž v cárech poštovní uniformy. Z rozříznutého břicha mu vycházelo střevo podobné růžové stuze,
na konci přivázané k jednomu z paprsků slunečního kola. Jak se kolo během dne otáčelo, vytahovalo střevo z břicha kousek po kousku, jako navijákem. Libuška omdlela a strážník vrhl večeře. Komisař Durman roztržitě sledoval, jak se mu přitom čepíří černá kohoutí péra na přilbě a přitom přemýšlel, z jakého důvodu to příroda zařídila, aby pohled na mrtvolu nutil člověka zvracet. Proč ne třeba kálet, močit nebo smrkat? Ať si však lámal hlavu, jak chtěl, nic kloudného ho nenapadlo. To proto, aby lidé nejedli lidské maso, řekl autarkický detektiv Alter, který se v místnosti nečekaně objevil v závanu mužné směsi vůní vorvaniny a bobřiny. Durman se na něj ohromeně podíval. Egone, jak pro boha můžete vědět, na co jsem právě teď myslel? Alter se povzneseně usmál a stříbrnou ručkou na konci hůlky si na nosu posunul cvikr. Vaše duševní pochody není obtížné sledovat, milý kolego. Za ta léta, co se známe, jsem zjistil, že přemýšlíte ve vyjetých kolejích. Vaše myšlenky se podobají těm mechanickým apoštolům, tedy nad Orlojem. Zvenčí to vypadá, jako by skráčeli stezkou zasvěcenců, ale zevnitř vidíte, že se točí dokola na jednom místě. Komisař nevěděl, zdali se má urazit nebo rozesmát, takže raději začal energicky jednat. Nejprve vzkřísil Libuši a poslal jí štando péde drožkou domů. Pak opatrně odvázal střevo zavražděného od hodinového stroje a tělo nechal převést na patologii. Zároveň poslal pro doktora Hrobce, aby neprodleně zahájil pitvu. Před Orloji postavil hlídku s úkolem zadržet každého podezřelého a sám odjel za obětí do všeobecné nemocnice. Ohrobec se právě chystal otevřít hrudní koš, když tu náhle odložil nůžky a přitiskl své krabaté ucho k mrtvému. Tak to není nic pro mě, řekl klidně a zamířil k východu. Ve dveřích se otočil a dodal na vysvětlenou. On totiž ještě žije. A opravdu, tělo na pitevním stole zasténalo a pohnulo se. Hodinovým strojem vytažené střevo, jež komisař předtím stočil do úhledného kotouče, mu sklouzlo z břicha a rozmotalo se po zemi, přičemž rozstřikovalo krev do bizarních obrazců. Durman k němu přeskočil, stáhl mu z úst kožený roubík a zvolal. Kdo vám to udělal? Viděl jste pachatele? Slyšíte mě? Zraněný muž pootevřel rty a s nesmírnou námahou řekl. Mám poslání. Jaké poslání? Nějakou vizi? Nechápal komisař. Zprávu. Nesu zprávu. Od koho? Komu? Jakou zprávu? Nesmím prozradit, dokud nedojdu před velké světlo. Zachroptil zraněný. Komisař chvíli přemýšlel, pak vyběhl po schodech a vypůjčil si od správce nemocnice velikou petrolejovou lampu s kulatým zrcátkem, která se používala při operacích. Lampu zavěsil na zeď na opačném konci pitevny a pod skleněným cylindrem zapálil knot. Pak uzavřel hlavní přívod svíti plynu. Rozlehlá pitevna se propadla do tmy, kterou z dálky prořezávala oslnivá záře petrolejky zdvojnásobená zrcadlem. Durman roztlačil železný stůl s obživlou mrtvolou naproti lampě. Kolečka odvyklá pohybu nepříjemně skřípala a divě hrkala vždy, když nešťastníkovi přejela na zem spadlé útroby, ale komisař nedbal.
Blížíš se k cíli, šeptal muži na stole do ucha pohádkově hlubokým hlasem. Ano, už vidím velké světlo. Jaké je tvé poslání? Zraněný muž začal náhle drmolit tak rychle a monotónně, že mu téměř nebylo rozumět. Bylo zřejmé, že se dlouhý text sice naučil na paměti, ale vůbec mu nerozumí. Čtvrtý dopis. Hmotný svět je pouhé mihotání stínu, jež vrhají duše obklopující tvou záři. Proč jsi mě tu opustil a neodpovídáš na mé volání? Bez tebe i ty největší rozkoše znamenají toliko maličké zmírnění nekonečného utrpení, nekonečného mohutnosti i trvání. Vím, že duše jsou vajíčka, jež kladeš do novorozených lidských těl, jak duše roste, zevnitř svého hostitele spásá a nakonec vylíhnutím z kořápku svého těla bez milosti rozbije, aby se vrátila k tobě. Pošli mi prosím odpověď po duších, ozvi se mi, nenechávej mě samotného, pozdvihni mě k sobě. Čtvrtý dopis. Hmotný svět je pouhé mihotání stínu, jež vrhají duše obklopující tou záři. Proč jsi mě to opustil a neodpovídáš na mé volání? Bez tebe i ty největší rozkoše, načež zemřel v půlce věty. Komisař znovu zapálil plynové hořáky, sfoukl petrolejovou lampu a vzkázal ohrobcovi, že může konečně začít. Pitva nepřinesla nic světoborného. Pachatel otevřel břišní dutinu pomocí ostrého nože, dvěma řezy ve tvaru kříže se středem v pupeční jizvě. Vzniklým otvorem pak čistě přetnul tenké střevo na rozhraní dvanácterníku a lačníku. Přibližně 20 palců střeva vytáhl hned z počátku, to padlo na úzel a vzdálenost od břicha k ozubenému kolu. Otáčení pak z břicha postupně vysoukalo dalších 110 palců střeva. Oběť byla objevena těsně po 7. hodině večerní, sluneční kolo orloje se obrátí jednou za 24 hodin a jeho obvod činí 139 palců. Z těchto údajů lze snadno vypočíst, že mučení začalo přibližně o půlnoci ze včerejška na dnešek, čili z 2. na 3. června léta páně 1866. Stejně jako jeho předchůdci, měl i on mezi pravou oční bulvou a dolním víčkem zasunutý drobný hexaedr, uhnětený z popelu a krve. Tečka. Tak to jsme si přečetli něco o vraždě. Chcete ještě kousek? Ano, tak... Tak ještě kousek. Komisař Durman byl v těžké pozici, protože neznal vrahovy pohnutky a nikdo v celém Rakousku neměl s podobnými vrahy zkušenosti, takže se dostal do krize a tady právě začíná kapitola, která se jmenuje Cval dutých hříbat. Komisařův zrak padl na hromádku udavačských dopisů, a přestože práskače bytostně nenáviděl, z čirého zoufalství se v nich začal listovat. Upoutal ho jeden obzvláště hnusný, psaný často a hojně sliněnou ingoustovou tuškou na papír od buštů, navíc příšerným rukopisem, slavnému policejnímu ředitelství. Na židovském ostrově stojí dřevěná chajda taková, a v té chatrné kůlně nekalí živlové kujou něco náramně podezřelýho. Každou noc se tam buší a hrozně to smrdí skaženým masem. A po vyjdutí z důlu z kůlny ten puch táhne až na Petřín, kde z něho vadnou kytky. Určitě jsou to ty mordýři pošťáků. Podepsán vzornej občan. Z okamžitého rozmaru se rozhodl udání prověřit. Židovský ostrov spolu s ostrovy Střeleckým a Žofínem vyčnívali nad hladinou Vltavy pod novým řetězovým mostem císaře Františka I. jako břicha tří mrtvých velryb.
Na ostrov nevedla žádná lávka, takže Durman v doprovodu 400 strážníků nasedl do vypůjčené lodičky a nemohla přijít, připlul tam. Bouda hrubě slučená z prken stála uprostřed ostrova, ukrytá mezi stromy. Páchlo to tu v skutku mrtvolně. Komisař si připravil revolver a zabušil na dveře. Po chvíli se mezi prkny, zhruba ve výši komisařových prsou, vysunuli chomáče rozcuchených vlasů i vousů, jak jej někdo zevnitř pozoroval škvírou. Vrata se v zápětí otevřela, vyšel z nich mužík zanedbaného vzhledu, nasoukaný do černého laboratorního práště z pogumovaného plátna, který mu sahal až po paty, a začal vydávat povely směšně mečivým hlasem. To je dost, že vezete další hříbata. Položte je tady nahromadu a hlavně pozor na hřívy, ať je neumažete od krve. Jsem policejní komisař Durman, uvedl dotyčný omyl na pravou míru. Mohu vstoupit? Gumový plášť překvapením zavrzal. Policie? A co tu vlastně hledáte? To se ještě uvidí, odvětil komisař a rázně vkročil do kůlny. Většinu prostoru vyplňovala monstrózní konstrukce ve tvaru obráceného květu, smontovaná ze železných nostníků. Na místo stonku z jeho středu tečel pestře pomalovaný stožár a nad každým okvětním lístkem se vznášel dřevěný kůň, vlastně hříbě, v životní velikosti, napíchnuté břichem na tyči. Kdo jste a co to tu děláte, chlape? Spustil na něj komisař přísně. Mužík si na nosu posunul tak silná skla, že se spíše než brýlím podobali dvěma vešteckým koulím a klidně odvětil. Jmenuji se Wenzel Benzel, pane komisaři, a jsem vynálezce. Stavím tu přístroj zvaný mentální centrifuga, čili myšlenková odstředivka. Zkráceně myslotoč. Udívenému Durmanovi pak vysvětlil, že lidský mozek se skládá ze dvou polokoulí, z nichž v té levé sídlí rozum, zatímco v pravé city. To platí u praváků, zatímco leváci jsou zrcadlově obrácení. Jestliže umístíme člověka čelem kupředu na povrch kotouče, rotujícího po směru hodinových ručiček, odstředivá síla mu většinu krve z pravé poloviny mozku přičerpá do levé. Tím u praváka posílí rozum na úkor citů, kdežto u leváka obráceně. A změnou otáčení kotouče proti směru hodinových ručiček se bude naopak vytlačovat krev z levé do pravé polokoule. U stěny stála řada plechových kádí. Komisař v jedné z nich zalovil bydlem a na povrch vaské tekutiny vyplavala stažená zvířecí kůže. A co je toto? Benzel se zapířil. Vydlabané hříbě. Rozumějte, nákladný výzkum pohltil celé mé rodinné jmění a z vědeckého využití mého vynálezu žádný finanční přínos nekyne. Proto mám v úmyslu získat další prostředky pro bádání veřejným předváděním myslotoče na poutích. Myslíte křesťanské poutě? Třeba jako k panence Marii Svatohorské? Zajímalo Durmana. Znáte snad nějaké jiné poutě než křesťanské? Optal se vynálezce uštěpačně. Všude je to stejné. Babičky se modlí, tatínkové mají žízeň, dětičky se nudí. Teď ale děti budou mít možnost projet se na koni. Dají za to poslední krejcar, doufám. Ale proč ty kůže?
No přece, aby vypadali jako opravdoví. Potáhnou dřevěné figuriny pravou koňskou kůží. Potíž je v tom, že musí být z jednoho kusu. Sešívaná totiž nevypadá přesvědčivě. Takže musím z každého hříběte vytahat tlamou ven všechny vnitřnosti, svaly i kosti. A jak tu kůži dostanete na figurínu, zeptal se Durman. Bencel se lišácky usmál. Nejdříve jsem zkoušel dřevěného koně rozřezat na díly a sestavit je uvnitř duté kůže jako námořní loď v láhvi. Ale nesedělo to přesně. Pak jsem ale objevil lepší způsob. Kůži týden namáčím v mýdlovém slizu, potom je pružnější než guma a dá se na dřevěný podklad natáhnout jako vlněný svetr. Po zaschnutí stuhne a je k nerozeznání od běžné usně. Tak to byl Wenzel Bencel, tady bych rád uvedl, že Wenzela Bencela jsem si nevymyslel úplně. Ten vystupuje v románu od Karla Sagana Kontakt. Možná, že jste viděli aspoň ten film podle toho románu. Karl Sagan byl americký astronom a popularizátor vědy a spisovatel sci-fi a napsal tenhle ten pěkný román a tam se strojí takový velký přístroj, který se skládá ze tří kotoučů rotujících, pomocí kterého se potom hlavní hrdinka dostane do jiné dimenze a oni tomu přístroji říkají Bencel, protože kolotoč vynalezl jistý Bencel v Praze. Já jsem se pokoušel zjistit, kde na to ten Carl Sagan přišel a nikde jsem nenalezl žádnou stopu, možná jestli to vymyslel, ale tak mě to zaujalo, že jsem dal tomu Benclovi křestní jméno Wenzel, aby se to tak pěkně rýmovalo a učinil jsem ho jednou z vedlejších postav svého románu. Tak co, už mám skončit, nebo ještě kousíček? Už. Tak ještě malý kousíček a skončíme, jo? Já jsem se tak rozečetl. Za stavárnu Mojše Mandelbluta našel v prastaré dřevěné boudě na dobytčím trhu, stojící zde patrně již od dob, kdy tu otec vlasti blahé paměti dával vystavovat poklady svaté říše římské. Byla tak rozklížená, červotočem prolezlá a práchnivá, že v noci zeleně světelkovala a pohromadě jí držel snad jen ten hutný pach slanečků, jímž po dlouhá staletí trpělivě nasakovala. Komisař otevřel dveře a z jasného dne vstoupil do zatuchlého příšeří uvnitř. Byl to tak prudký přechod, že se mu zatočila hlava a v nosu mu praskla žilka. Opřel se o stěnu a přitiskl k nozdrám kapesník, ale to už se sem belhal starý hrbatý žid v záplatovaném kaftanu, hlavu zakrytou černou jarmulkou, podobnou glóbu nějaké cizí planety, se světadíly nakreslenými bílými čárami potu. Holý před sebou postrkoval židly a bez ustání přitom brebentil. Hačnou si vašnosto, to jich zase přejde. Vědí, ono přejít v Praze přes práh může být někdy docela vošajstlich. Praha je město Prahů, proto se taky tak jmenuje, ale nejen Prahů obyčejných, čili kusů dřeva mezi venkem a vnitřkem, i když to taky, ale hlavně Prahů mezi naším světem, příslušejícím do působnosti sefiry Malchut a světy vyšších sefirot. Takové Prahy se někdy objevují na stejném místě jen v určitý čas, třeba při zvláštních konstelacích nebeských těles. Ku příkladu ve staronové synagoze pod věčnou lampou
během každé konjunkce Saturna s Jupiterem zjevuje se práh, po jehož překročení vede dál stejnou modlitebnou ve stejném městě, ale je to Praha ze vzpomínek všech lidí, kteří v ní už nebydlí. Zatímco náš svět je stvořen ze hmoty hrubé a setrvačné, kterou je nutno tvarovat násilím a úmornou prací, ten druhý svět se skládá ze hmoty mnohem jemnější, ze hmoty rozevláté astrálními větry, samovolně do sebe otiskující lidské myšlenky a touhy, za to však nestálé. Je to Praha rosolovitá a bez ustání se proměňující, jako bublající polévka, z níž se na hladinu neustále vynořují sousta domů, ulic i celých čtvrtí, aby se za okamžik znovu propadly do hlubin nahrazeny jinými. Praha, obydlená polotekutými přízraky, s obličeji vroucími tisícovkami podob. Praha stárnoucí ne chátráním, nýbrž nepřesností, s domy časem bujícími do fantastických tvarů a duřícími neexistujícími architekturami, s ulicemi provrtávajícími se městem jako hejno hadů, jejíž plán se ti před očima neustále proměňuje, podoben plamenům ohně. Tato Praha je sice vždy obnovována čerstvými vzpomínkami, ale člověk, který sem zabloudí, málo kdy najde cestu zpět a často zmizí zapomenut spolu s nějakým bezvýznamným zákoutím. Vetešník, vyčerpaný svým vyprávěním, se odmlčel a zazíral do blba. Z oka mu ukanula slza a zároveň z koutku úst slina. Do nastálého ticha překvapivě hlučně zahryzal červotoč. Durman koutkem oka v temných hlubinách krámu postřehl nějaký pohyb, ale to už se Mandelblut vzpamatoval a znovu začal komisařovým uchem prostrkávat nit svého vyprávění. Jak jsem říkal, některé Prahy do jiných světů sefirotických zjevují se v Praze stále na stejném místě, Vašnosto. Jiné zase kmitají sem a tam, převtělují se do obyčejných Prahů a zase se z nich odvtělují, snad zcela náhodně, snad podle určitého záměru, který nechápeme. Nu, a přejítí přes takový práh, když to člověk nečeká, může mu řádně prodloužit cestu. Nebo ji taky o hodně zkrátit, jenže na to musí být ten dotyčný geboren in a seinen Hemdl, narozen pod šťastnou hvězdou. Durman se po chvíli docela vzpamatoval, přestal vnímat smysl vetešníkova tlachání a nechal ho znít jen jako tesknou orientální melodii na pozadí. Vstal a očima již docela přivýklýma šeru se zvědavě rozlížel po krámu. Několika kroky se přiblížil k ohromné hromadě šatstva v rozličných stupních obnošenosti a položil na ní ruku. Překvapivě vlahá kupa však pod jeho dotykem začala pulzovat a vyboulovat se na něj, náhle podobná rodícímu ženskému lůnu. Komisař ustoupil o krok zpět, instinktivně si dlaní zakryl tvář, ale dál sledoval dění štěrbinou mezi prsty. Textilní vulva se s námahou pootevřela a ze štěrbiny vypouklo temeno lidské hlavy, lesknoucí se plodovou vodou a slizem. Až zblízka komisař viděl, že lesk líhnoucí se hlavy nezpůsobil sliz, tím méně pak plodová voda, nýbrž brilantina. Mezitím se z hromady starého prádla vysunula celá hlava, v zápětí následovaná i horní polovinou trupu jeho nejlepšího přítele, autarkického detektiva Altera.
Tak já vám děkuju za pozornost. Si nachystám. Tak já si dovolím, děkujem teda za čtení. Se to nakombinovalo, myslím, velmi atraktivně, ty ukázky. A já si dovolím hned jako na úvod využít té příležitosti, že to moderuju a položím si tři otázky, nebo tak pro všechny. Tak jsem se chtěla zeptat, když jsem si tak procházela recenze na vaši knihu, tak se mně zdálo, jednak teda musím říct, že byly všechny vesměs pozitivní a vysoce hodnotili román, ale zdálo se mi, že tak jako trošku se nechali uhranout celou tou obrazností a celou fabulací a jakoby tím jazykem bohatým a erotičností a takovými těmi, nebyla teda kulinární ukázka úplně, jo, ale jo, takovou tu smyslovostí té knihy. Ale že jsem ani v takové jako ideově velmi jako zjitřené A2, tak si nevšimli, že ten román vlastně jako není jenom fantazie, ale že to je nějaká jako dějinná interpretace. A řekla bych, že taková ne, třeba A2 úplně konvenující. Myslíte si o tom něco, nebo myslím si to dobře trošku? A co si myslíte o těch recenzích? Nebo jak, s jakými pocity to čtete? To je strašně moc otázek, nejen, já to zkusím. No, tak to zjednoduším, prostě. Takhle, musím říct, že mě překvapily reakce na ten román, kterého brali jako takový nějaký humoristický román s pornograficko-gastronomickými prvky, i když takový titul to trošku jako má. Já jsem vůbec, když jsem ten román psal, tak jsem netušil, jestli tomu bude někdo smát, až můj dobrý přítel Bogdan Trojak, básník a vinař, který byl jeden z prvních lidí, který ho četl, tak mě strašně překvapil tím, že si to čtou se svou dívkou před spaní a smějí se, až se za břicha popadají oba. Tak jsem si říkal, no, jako humor jsem do toho asi nějaký dal, humor mám rád. Ale v podstatě si myslím, že to je spíš tragický příběh. Já sám jsem takový cítil, že jsem u toho plakal sám, když jsem tam ke konci nechal, no já vám nebudu prozrazovat tím, kdo to nečetli, ale prostě jsem plakal jako želva. No a nakonec jsem tedy jako rád, protože konec konců čtenář je ten konečný arbitr, takže jestli z toho bude nakonec humoristický román, tak ať to klidně je. A někdy jsem si říkal, že někteří recenzenti trošku jako se nedostali dál než k těm orgazmům. Je to tam, že jo, to poselství. No, ano, samozřejmě tam to poselství je. A já si teda osobně ani nemyslím, že by to byl historický román, i když jsem strávil dost času tím, že jsem čerpal historické prameny. Dokonce jsem si přečetl všechny národní listy z roku 1866, díky tomu, že jsou teď digitalizované a dejí se na internetu stáhnout z Národní knihovny. Ale ten román je samozřejmě ze současnosti pro mě aspoň, protože stejně jako v tom roce 1866, kdy v tom našem středoevropském prostoru poměrně dlouhá doba míru přesvědčila lidi, že už nikdy žádná válka nebude. A pak najednou ta válka přišla a byla to válka moderní, válka strašně letální, právě tím, že používala průmyslové metody, tak to všechny překvapilo. A tak to je pro mě to, jako je jedna z možných interpretací toho románu, je nějaké varování před možnou válkou, která přijde dřív nebo později, protože války přicházejí, ale možná dřív, než čekáme, a abychom se nenechali ukolébat tím, že to vypadá na věčný mír, protože v té době to vypadalo tak taky. A zároveň pro mě je to o tom, o nějakém přelomu, o konci jedné éry v tom roce
1866, to byl konec toho velmi pozdního středověku, který ještě dozníval aspoň na venkově a který zničili parní stroje, které rozorali nejenom mohyly, jako v tom románu, ale rozorali celý styl života. A vlastně tenkrát vzniklo něco velmi podobného dnešnímu internetu a to byla celosvětová síť železnic a telegrafu, která propojila svět a přinesla takové to promísení, jako když dáte všechny barvy dohromady, tak nevznikne duha, ale taková odporná šedozelená barva. Nevznikla multikulturalita, ale vznikla entropie maximální, řečeno fyzikálně. A mám pocit, že něco podobného nám dnes hrozí taky. Takže nevím, jestli jsem vám odpověděl na tu otázku, ale takhle to nějak cítím. No, děkuju. Já myslím, že odpověděl. A jak to vlastně sledujete, ty recenzenty, s takovým jako schovývavým úsměvem, že něco trefí, nebo že vlastně se dostanou jenom do nějaké části, že to přečtou tak po povrchu, obodují, nebo sledujete to vůbec, zajímá vás to? Já si nemyslím, že by měla být povinnost jako proniknout úplně do hlubin jako toho, co autor zamýšlel, protože to konec konců možná ani někdy není v možnostech. No a trochu do toho textu ne, to jsou to profesionálové. Já nebudu hanět, já spíš pochválím. Je jedna recenze, která vyšla a která podle mě se nejvíc přiblížila k tomu, jak jsem to viděl, a tu recenzi napsal Ivan Adamovič. Myslím, že se dá najít na internetu, kdyby to někoho zajímalo taky. A není jako nejpochvalnější, ale nejvíc k té podstatě jdoucí, bych řekl. Děkuju. Možná rovnou na to navážu. Vy tak jste zmiňoval, že vlastně ten román trošku je varovný, zároveň popisuje nějakou změnu, nějaký přechod prostě lidské mentality z té středověké uzavřené do nějaké globální nebo protoglobální, do toho telegrafického světa, do světa železnic a parních strojů. Tak jsem se chtěla zeptat, vy jste přednedávnem poskytl časopisu Tvar rozhovor a tam jste se zmiňoval i o imigrantech a nějakým způsobem jste vyjádřil jakou vlastní tezi, jak ideálně vlastně řešit třeba situaci ve třetím světě. Tuším, že Jana Bělíčka, nevím, jestli k vám to doputovalo, tak to hrozně rozhořčilo a dokonce vyzýval na Facebooku, že byste měl opustit asociaci spisovatelů. Tu nemohu opustit, protože v ní nejsem. Nejste? No, on tam... Ne, pardon, že máte vrátit magnézii literu On tam vyzýval k tomu, aby mi byla ta cena odebrána. Nebo takhle, no. Tak to. Jo, takže to k vám doputovalo. Tak. Doputovalo. Co si myslíte o tom českém diskurzu? Nebo vůbec o tom, že literatura takovýmhle způsobem vstoupí do nějaké celospolečenské debaty? Co si o tom myslím, tak je to realita a já se diskusi nebráním. Trošku mě tam vadilo takové naladění, které mě připomínalo trošku 50. léta, když dělníci z Kolbenky psali dopisy, aby tu Horákovou už konečně oběsili, ale každý má nějaký svůj styl, já to nechci nějak soudit. Spíš těm trošku mě tam naštvalo, že jsem dostal nálepku rasisty a jako, že ty imigranty nemám rád. Tam je to spíš tak, že já jsem zaprvé přesvědčený, že ti imigranti, kteří se k nám dostanou, nejsou žádné oběti, které by ve své rodné zemi umírali hlady, protože ta cesta do Evropy je stojí tolik peněz, že to jsou dobře situovaní lidé, kteří by tomu možná mohli využít lépe a radostněji ty peníze. Ale hlavně si v žádném případě nejsem jistý, že je tady čeká nějaký ráj na zemi, a to teď nemyslím ekonomicky, ale vůbec jako myslet si, že štěstí spočívá v konzumu, je podle mě
úplně chybná premisa. A z tohoto hlediska si opravdu myslím, že by jim bylo lépe tam, kde byli předtím, kdyby se třeba snažili tu situaci tam u sebe vyřešit a ne o tam to utíkali. Já vím, že to samozřejmě je případ od případu a že se to nedá úplně, vždycky jsou nějaké výjimky a s tím to také beru, ale ta interpretace mých názorů byla trošku jako jednostranná. Možná trochu jako u toho románu, že? To zůstane tak nahoře, na tom škraloupu. No ale to je tak vždycky, když si s něčím nedáte hodně práce, tak ten výsledek není bůh ví jaký, to věděli už staří alchymisté a některé procesy, ať je to výroba zlata, anebo ať je to pochopení nějakého díla literárního, tak se nedá zkrátit a když to zkrátíte, tak se o něco připravíte. Děkuju. Tak já mám myslím nějaké obšírné otázky, tak doufám, že se nikdo nestratil a asi předám publiku prostor. A ještě poprosím vás, technická poznámka, přihlašte se a doputuje k vám mikrofon, tady od pana kolegy, aby jsme se slyšeli. Tak tady prosím dotaz ve třetí. Dobrý večer, děkuji za zajímavý čtení. Já se chci zeptat, jsem měl možnost číst dvě vaše knížky napsané pod pseudonymem, starší, které jsou literárně trošku jiné, tak by mě zajímalo, proč, jako kde nastala ta změna toho stylu a kde nastala ta změna toho jména, jak to spolu třeba souvisí. Na to vám mohu odpovědět naprosto přesně. Protože Odilo Stradický ze Stradic, což bylo moje alter ego, tak protože to byl také astrolog, tak si předpověděl datum své smrti na den 26. prosince 2006 a v ten den jsem ho také nechal zemřít. A to ne, protože bych chtěl úplně dostát to jeho předpovědi, ale protože už jako jsem ho tak nějak měl trošku dost. Zažili jsme spolu spoustu zajímavých věcí, měl jsem ho rád, mám ho rád stále, ale už jsem cítil, že se potřebuju nějak posunout a zkusit to nějak jinak a proto jsem Stradického nechal zemřít a od toho roku píšu pod svým vlastním jménem. I když Virgonaut, poslední Stradického sbírka, vyšla posmrtně, ale to byly všechno básně, které napsal do roku 2006. Ano. Opakovaně se třeba vydává Zlomená Natková nebo některá jiná z těch knih? Nebo já jsem si všiml podle toho, kde jsem se k ním dostal já, že na rozdíl od téhle nebyly asi moc ekonomicky úspěšné. A určitě teda je skvělé, že tahle úspěšná je. Pokud vím, tak žádná z těch předchozích knih nevyšla v dalším vydání, až teď Mlýn na mumie, ano. Máte pravdu, to je moje první kniha, která se prodalo víc než řádově stovky výtisků. Takže buď to jsem začal dělat něco dobře, nebo špatně. Můžu ještě k tomu jenom navázat takový dotaz. Má na to vliv Magnesia Litera, nebo, protože se mně zdá, že nebyla nějaká přehršel recenzí, nebo jak se ta kniha stane, co se stane, že ta kniha začne kolovat. Nebo je to vliv nakladatele, že už jde čtenář po knižce z druhého města? Tak to určitě odhad? Druhé město je známka kvality. Já jsem tam nepostřehnul, že by tam někdy vyšlo něco nepatřičného nebo něco, co nepatří do dobré společnosti v literatuře. A tak to je samozřejmě takový fundament. A jestli se, no určitě jako lidé tu knihu kupovali, když jsem tu Magnesii Literu dostal, ale kupovali už i předtím, takže jo, nemá to myslím, že tomu pomohla ta cena, ale že se to nastartovalo už tak nějak předtím.
Škoda, že se tak nestalo už u mé první knihy, kterou jsem vydal, jako Petr Stančík, která se jmenovala Pérák, která byla, myslím, taky docela povedená, ale to bohužel nějak vyšuměla. Kdybyste se k ní náhodou dostali, tak vám ji doporučuji. Myslím, že není tak úplně od věci. V rozhlase ji načetl Přemysl Rud, pokud se dobře pamatuji. Tak, kolega Zajíček. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jak to téma k vám přišlo, jakou cestou, jak vás trápilo, jak jste to zpracování prožíval. Vyberte si, jestli to trápení nebo tu radost. A co se za tu dobu jak vás změnilo, než jste to tedy dodělal celkově? Téma, já jsem od dětství fascinovaný tématem života a smrti a detektivky v takové té vyšší rovině, kterou pro mě reprezentuje třeba Friedrich Dürrenmatt nebo Jorge Luis Borges, oba dva moji oblíbení autoři, nebo Umberto Eco, konec konců takové Foucaultovo kivadlo se dá taky číst jako detektivka nebo Jméno růže, tak to jsou úžasné věci a ten půdorys pátrání po zločinu umožňuje jako jednak vytvořit takový atraktivní rámec pro čtenáře a zároveň na to nenásilně, i když je to o násilí, že, tak nenásilně nabalit nějaká další témata, ale popravdě řečeno úplně první fascinace. Já jsem si tady dokonce přinesl takový obrázek, to jsem rád, že jste se na to zeptal, protože vám to můžu ukázat. Moje babička, pánbu jí dej nebe, měla doma knihu Domácí lékař a to je taková ta kniha, kde se radí, jak léčit všechny nemoci. A kdysi dávno tam byly na konci takové anatomické atlasy, se tomu říkalo, jo, takhle. Tady mám anatomický atlas, tak byl nejdřív pán, pak se tím takhle zalistovalo a tady už pán stažený z kůže a tadyhle je pán, který musou vidět útroby a tadyhle už má kosti a tady to samý s tou dámou. Všimněte si, jak je v takové jako antické říze oblečená a zase se svléká, jo, a já jsem tím tak jako fascinovaně listoval a vlastně jsem si říkal, že to jsem pochopitelně nikdy nic takového neviděl v realitě, že vlastně to lidské tělo je jako, že se dá pojmout jako kniha a že možná pro nějakého hodně zvráceného vraha to může být jako ten zločin něco jako čtení. No a takovéhle podivné a zvrácené úvahy mě dovedly k tomu, že vlastně tady u nás v Čechách a na Moravě jsme nikdy neměli sériového vraha. Sériový vrah není masový vrah. Sériový vrah je ten, který vraždí podle určitého klíče, který je logický, mnohdy sofistikovaný, až třeba filozofický. Teď to nechci nějak obhajovat. Zločin je zločin, je to vždycky zlo. Ale masový vrah ten zabíjí prostě zvášně nebo z chtíče nebo pro peníze. Takových tady bylo spousta, ale na tohle to myslované nějak nemáme buňky. A tak jsem si ho tak trošku jako vysnil. Kdo jste ten můj román četl, tak ten klíč znáte, podle kterého ten vrah vraždí. Těm, kteří to nečetli, tak to nebudu prozrazovat. No a na tom jsem to vlastně vystavil. Tak teď jsem se v tom tak trošku sám ztratil, ale snad jsem na to odpověděl, na tu otázku. Jo, a ta druhá, můžete mi to ještě připomínat? Ten proces té tvorby, jako té praktické, a jak to na vás působilo, jak vás to změnilo? Jo, takhle, no, já myslím, že změnilo, vždycky ta tvorba člověka nějak změní, ale po 40 už jsem zjistil, že se moc jako neměním, takže myslím, že větší zvrhlík už nebudu. Ale určitě to bylo fascinující, sám jsem si na tom uvědomil
to, že ta teze, kterou jsem nevymyslel, ale kterou vyznávám, že dějiny se opakují stále v kruzích a problém je v tom, že ty kruhy jsou tak velké, že člověk se svým krátkým životem není schopný se z toho poučit, ale stačí se trošku začíst do dějin a vidíte to tam naprosto přesně, tak to mě v tom utvrdilo a to je asi to největší bohatství, které jsem si z toho odnesl. Můžu ještě k tomu se zase ještě zeptat dál. Ta knížka, tam je celá řada reálí historických, které jsou vlastně pravdivé. Já se chtěla zeptat, jak moc tlustý šanon různých načtených výpisků, výstřižků a různých takových jakoby těch rešerší, jako jste k tomu měl, nebo jak dlouho jste se s tím zabýval, nebo jestli to 19. století už je další dobu pro vás nějaký jako... No, asi 5 let. Úplně zbytečně, protože já si myslím, že, se to vyplatilo. Že by na tom nic neměnilo, kdybych si to vycucal z prstu, ale většina těch faktů, které působí jako hrozně vymyšleně, tak se skutečně staly. A já jsem jenom nechtěl dopadnout jako Milan Kundera, tedy jako, ne, že bych nechtěl dopadnout jako Milan Kundera, ale Milan Kundera má v jednom ze svých románů, mu tam Goethe rozsvěcí petrolejku, to je ta slavná scéna, kdy prostě jako se to nemohlo stát, protože v té době ještě petrolejka neexistovala, tak jsem si umínil, že tu dobu nastuduju, abych se nedopustil takového omylu, aby se mě nemohl někdo potom takhle posmívat, ale musím říci, že je tam minimálně jeden záměrný anachronismus, který jsem nedokázal odolat jeho půvabu. A začnu ještě trošku ze široka. Jedno z témat, který prochází tou knihou od začátku do konce, je téma bolesti a slasti a jak se jedno mění v druhé. A naopak. A já jsem prostě nedokázal odolat tomu a udělal jsem pražským policejním ředitelem, to znamená nejvyšším nadřízeným komisaře Durmana, Leopolda von Sacher-Masoch, což byl papa stejnojmenného Leopolda von Sacher-Masoch, který napsal Venuši v kožichu a další díla, ve kterých definoval tu sexuální úchylku, která se podle něj jmenuje masochismus. A je pravda, že Leopold von Sacher-Masoch byl pražským policejním ředitelem, ale o něco dříve, no, asi o 20 let, takže to je tam skutečně, a je to záměrně. Mimochodem, von Sacher-Masoch byl ten, který poslal Havlíčka do Brixenu. Jo, kdybyste to hledali, tak to byl on. Tak nejezdí tam na motorkách, tak no. To není tak. To se dá odpustit. Tak prosím, dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. A tady větší na úkladu. Jednu otázku jednomu autorovi, tak dneska budu klást jednu otázku dvěma autorům a ještě druhou otázku. A tam si nejsem jistý, jestli mě bude začít jeden autor, nebo má být náročný a chtít taky dvě odpovědi. Takže se zeptám, jaký je vztah pana Stančíka k moravskému národu a jaký je vztah k moravskému národu od Jila Stradického ze Stradic. A když dva autoři, tak dvě stejné otázky. A pak bych se ještě chtěl zeptat, když se řekne astrologie, tak si můžeme vybavit buď to něco podobné, jako když se řekne alchymie, takže pro mnoho lidí i na Moravě si myslím, že asi asociace půjdou směrem na Prahu, ale na Rudolfa II., ale když se řekne astrologie jako taková, tak si taky můžeme vybavit nějaký novinový textíky, ale když se řekne alchymie, tak spíš to půjde teda jednoznačně i tímto směrem. Jakkoliv na Moravě alchymie fungovala taky tady byli různí alchymisté a v poslední době tady vyšla reedice
knížky Alchymie štěstí Bíta se zabývá až 18. stoletím. Takže bych se chtěl zeptat alchymie, astrologie, co vám to říká v souvislosti s Moravou. A to je to, co se, nevím, jestli se mám zeptat jedno nebo dvakrát. Skoro zkoušený z dějepisu. Tak já začnu tou Moravou. Já osobně jsem se narodil v Rychnově nad Kněžnou, tím pádem od Lostratických ze Strtic taky, což je podle mě tak jako na půl cesty mezi Čechami a Moravou, ne? To je takový jako ty východní Čechy, to je vlastně skoro západní Morava, by se dalo říci. Každopádně, i když jsem si vybral Prahu jako město, ve které žiju, a ten román se do značné míry odehrává v Praze, i když v Brně taky, ale je tam jenom taková krátká epizodka, tak Moravu a Brno moc rád, mám tady spoustu přátel a konec konců vydávám v brněnském nakladatelství druhé město, takže jako už z toho titulu těžko mohu být podezříván z nějakého čechocentrismu. A jinak samozřejmě jsem milovník Velké Moravy a moravského vína a tak dále, takže jako k Moravě mám vztah velmi kladný a odjelo Stradický ze Stradic také. Tak to je ta první otázka. A ta druhá otázka, samozřejmě nechci nikoho přesvědčovat o tom, že astrologie a alchymie funguje, ale každopádně jako skoro všechno tak má obě ty vědy nebo oblasti lidského snažení, chcete-li, mají různé vrstvy a takové ty nejnižší vrstvy jsou ty v těch týdenicích, kde jsou horoskopy laciné, ale ta vysoká astrologie je podle mě velmi propracovaná věda, protože je to věda exaktní, která několik tisíc let už zkoumá vztahy mezi lidskými osudy a polohami nebeských těles, ať už vychází z nějaké teorie o tom, že Země je středem vesmíru, nebo Slunce, to je úplně jedno. Takže je prověřena tisíciletími a já vím, že funguje. Já jsem se tím jeden čas dokonce živil kdysi dávno. Stejně jako Kepler a podobní velikáni. A co se týče alchymie, to je zas o něčem úplně jiném, protože samozřejmě většina lidí to zná zase z takových nějakých pokleslých legend, nebo tak, že se jedná o výrobu zlata, ale v podstatě podstatou alchymie je tím, že se snažíte změnit hmotu, tak změnit sám sebe. Je to duchovní proces, u kterého je to ta hmotná stránka buď jenom symbol, a nebo to je taková pomůcka, jako třeba když se modlíte, tak si posunujete zrnka růžence, bez kterých by to šlo taky, ale je to taková pomůcka, která pomáhá tečka. Máte černou kočku doma? Nemám černou kočku, mám píska. Černý? Ne, šedivej. Mopslíček. Tak poprosím, jestli nějaký dotaz ještě závažnější. Třeba na nějaký recept z knihy Mlýn na mumie. No, já jsem si zase asi tak z půlky ty recepty našel v různých knihách a z půlky jsem si je vymyslel a nejvíc asi bych rád ochutnal tu kravskou hlavu, která je pečená ne zvenčí, ale zevnitř, protože má vydlabaný mozek v té mozkovně, rozdělaný oheň a tak se pěkně peče zevnitř. Uchem má vyvedený komínek, ze kterého jde kouř, a když jsem si to vymyslel, tak jsem na to dostal strašnou chuť, ale problém je v tom, že ta kravská hlava se nedá nikde sehnat, oni ji neprodávají, ona je hrozně velká. Ono to tak nevypadá, ale to je velká jako menší člověk skoro.
Už vás někdo zkusil potlouci v pražských ulicích za to, že se pokusil realizovat vámi napsaný recept a nevyšlo to? Já jsem se ještě nesetkal s tím, že by někdo to bral jinak než literaturu, a doufám, že už kvůli těm zločinům to tak nebude, a když že to zůstane jenom u těch receptů, ale ještě jsem o ničem takovém neslyšel, ale napadlo mě, že by nebylo špatné otevřít si znovu tu restauraci, kde se dávalo na ruce, což bylo na Hotel Kandelábr na Uhelném trhu. To je hrozně praktické a navíc je to takové environmentální, že se tím jako ušetří spoustu vody na mytí nádobí a tak. Myslím si, že dnes by to zapadlo do těch znovu aktuálních jako způsobů myšlení. Třeba někdo na Krymské se toho ujme. No, třeba. Když tedy to téma vypadá jako uzavřené, vyšla kniha, jaké máte na obzoru? Nebo čím se tedy literárně zabýváte nyní? Děkuji za otázku. Já teď dělám tři věci najednou. Za prvé píšu scénář na filmový scénář na Mlýn na mumie, protože možná, že bude film, jestli se podaří sehnat na to peníze samozřejmě, což bohužel je věc, kterou já neovlivním. Dále pak se věnuji jednomu historickému tématu, píšu takovou monografii o jedné gotické kapli, která stávala na Dobytčím trhu, čili na Karlově náměstí, na Novém městě pražském, a už tam nestojí, protože ji zbourali. Jmenovala se kaple Božího těla a krve a svatého Felixe a Adaukta. A pak také píšu nový román, který doufám, že vyjde zase ve druhém městě co nejdříve, protože ho mám už skoro hotový. A román má pracovní název 12. květen, protože druhá světová válka v Evropě neskončila ani 9. května, jak tvrdili komunisti, ani 8. května, jak tvrdil Václav Havel, ale 12. května 1945, kdy padly poslední výstřely a taky umírali poslední lidé, když se zbytky ruské osvobozenecké armády, čili vlasovců a SS, pokoušeli probít do amerického zajetí. A je to takový na pozadí toho konce druhé světové války, je to takový příběh člověka, který prožije všechny ty eskapády dějinné, které ho provázejí od Rakouska-Uherska, kdy se narodí, přes první republiku a tedy obě světové války. A je to takový něco mezi Čapkovým obyčejným životem a venkovským románem, ale možná tam budou i nějaké ty recepty, ale spíš ne, protože bych nerad, aby se ze mě stal takový nějaký autor, jako že si to budou lidé číst, aby si uvařili něco k večeři neobvyklého, tak bych nechtěl skončit. Tak zase ty kuchařky. Ale jo, no tak jako, když se to prodá 4 milionů výtisků, tak to... Můžu se zeptat? Ještě tamhle. Můžu ještě jenom, pardon, jsem se chtěla zeptat na to sfilmování, jestli se toho spíš neobáváte, protože nemám pocit, že by se za posledních několik desetiletí natočil dobrý historický film, a pokud, tak většinou se odehrával v nějakých velmi skromných exteriérech, se skromnou výpravou venkovskou, kdežto Mlýn na mumie si myslím, že by to tomu možná uškodilo, jestli se toho spíš neobáváte. A pak jsem se chtěla zeptat, jestli už se ví režisér, nebo kdo bude hrát Durmana a tak. Je to strašná práce, právě protože ten román, který je poměrně hodně dějový a je tam spousta různých linií, které se prolínají
a zase mizí a tak, tak se bude muset brutálně osekat, aby se to vešlo do nějakého filmového formátu. Ale dělám to nebo já. Na tři díly jako Hobbit třeba. No taky ten Hobbit dopadl poměrně dost špatně. Já mám rád režiséra Jacksona, mám rád Hobbita, ale tady to jim nějak nevyšlo spolu. Ale tady ten scénář píšu já, takže to budu moci nadávat jenom sám sobě. Pro útěchu si říkám, že podobný proces, kterým prošlo jméno Růže kdysi, což pro mě, když jsem to viděl poprvé, tak jsem si říkal, no to teda tomu Ekovi udělali strašnou věc. Ale teď po letech jsem to viděl znova a zase přišlo mi to, že už to není tak špatný. Nakonec je to samozřejmě jako... otrne. Asi jsem nějak otrnul nebo co, ale když víte, že se ta redukce udělat musí, tak jsem ocenil, že z toho jako vznikl tvar, který třeba není tak bohatý, jako, a chybí tam celá ta jedna filozofická rovina, která by v tom filmu asi ani neměla smysl, ale že z toho vznikla věc, která má hlavu a patu, je zábavná, přitom není hloupá, má nějaké morální ponaučení, no co víc si člověk může přát. Tak to nějak takhle. A tu hlavní roli to samozřejmě ještě... A někdo z toho dám. Tvůrčího týmu? Já nebudu prozrazovat, protože k tomu nemám mandát. Tak dobře. Třeba bych tím jako urazil pana režiséra. Další otázka o Moravě už teď dneska nebude, ale chtěl jsem se ještě vrátit k alchymii. A když jste mluvil o těch více vrstvách nebo více patrech, jestli to tak dá taky říct, tak někdy ta patra mohou být relativní. Kousek od nás, tak když z Husovy ulice půjdete do jednoho z domů, tak vlastně přímo z úrovně ulice, která je poměrně novodobá, tak vstupujete do domu v jednom z posledních podlaží, nebo možná úplně posledním a můžete scházet do přízemí, tak jako ten kominík, který může na sousední střechu přijít z jiného baráku a pokračovat vlastně dál potom směrem dolů, ale jinak standardně teda se stoupá opačným směrem, anebo v některých domech už dneska máme výtah. Jenomže knížek o astrologii je poměrně hodně, ale knížek o alchymii, tak bych řekl, že aspoň u nás výrazně méně a většinou, když laik tyto knihy otevře, tak ať už jsou vydané kdysi velmi dávno nebo dneska, tak jsou nesrozumitelné. Takže bych se chtěl zeptat, co byste těm lidem, kteří si takovou pro ně nesrozumitelnou knihu o alchymii otevřou, tak jak se z toho sklepního podlaží nebo z toho přízemí posunout o těch pár schodů víc, aby už to bylo nesrozumitelné trochu méně. No já nevím, jestli jsem ten pravý, který může jako dávat v tomto smyslu nějaké rady, ale pokusím se říct tak, jak to vidím já, bez nějakého, že by to byla ta největší moudrost a pravda. Kdyby to šlo, tu alchymii vysvětlit v nějaké knize, tak pak by nemohlo dojít k tomu procesu v té duši. Hledání kamene mudrců spočívá v tom, že ten hledač projde nějakou vnitřní cestu, kdy vlastně opakuje ty věci, které se odehrávají na té hmotné úrovni. Třeba destilace, redestilace znamená, že vlastně zušlechťuje svou duši, stejně jako při destilaci se čistí ta látka, která se destiluje tak odříkáním, různými rituály a ušlechtilým životem zušlechťuje tu vnitřní tkání duše, abych tak řekl. A právě někteří autoři se pokoušeli v literatuře tu cestu zkrátit, konkrétně bych tady uvedl Paula Coelha v jeho Alchymistovi, který se tak přímo jmenuje, a myslím si, že to není správná cesta, protože
kdyby to šlo zkrátit, tak by to tak dělal každý, ale ono to zkrátit nejde. To je jako s vínem, když chcete mít staré víno, tak musíte prostě počkat, až uzraje. A všechny ostatní metody vedou jenom k nějakému pokažení toho. Takže trpělivost, ten text číst pořád dokola, snažit se na něj přijít a pracovat na sobě, to je jediné, co mohu doporučit. Dobrý večer. Já bych se vrátil k Perákovi. Bych se chtěl zeptat, jak jste se k tomu tématu dostal a jestli jsem to dobře pochopil, že taky možná dokonce původně to měl být film a jestli tahle možnost ještě nějak žije, nebo jestli k tomu je nějaké nová informace. Děkuju za dotaz, o tom mluvím rád. Perák skutečně vznikl původně jako film, přímo na objednávku jsem ho napsal jako literární scénář pro svého kamaráda režiséra, ale bohužel se nepodařilo shromáždit těch pár milionků, které jsou potřeba k takovému výpravnému filmu, ale kdo ví, třeba to je ještě jednou někdy přijde, že si někdo na tu knihu vzpomene a ty peníze dá dohromady. Tak to k té naději, která umírá poslední, a k tomu, jak to vzniklo. Perák je klasická, to jak se říká, urban legend, která mě vždycky fascinovala, že on vzniknul ve stejné době jako Batman, teda Superman, promiňte, Batman byl později. To je první číslo časopisu s komiksem Superman, vyšlo na podzim roku 1939. Zhruba ve stejné době, kdy v protektorátu Böhmen und Mähren začal skákat Perák a tropit Němcům různá alotria. A pro mě je to navíc téma přímo rodinné, protože můj praděda Leopold, o kterém jsem tady už mluvil, tak měl ve svém životě čtyři velké vášně, jestli to dobře počítám. Alkohol, cigarety, houby a prababičku Žofy. Asi v tomto pořadí. A ten alkohol si sám pálil. A pálil ho velmi úspěšně, o to víc, že to nedělal z nějakých ušlechtilých ovocí nebo tak, ale z prachobyčejného cukru s vodou. Pálil kořálku, která byla široko daleko proslulá, a za tuto činnost dokonce dostal po válce válečný kříž 1939, protože on to vždycky, když vypálil, tak to rozdělil na třetiny. Třetinu vypil sám, druhou třetinu dal partizánům a třetí třetinu dal Němcům, aby ho neudali za to, že pálí líh. To smrdí strašně, že? Kdo jste někdy, to se nedá utajit ani v nejhlubší konspiraci. No a sláva jeho kořálky rostla, až jednoho dne přiskákal Perák a začal pravidelně odebírat, přestože můj praděda, který původně pocházel z Bohumína, celá naše rodina ze severní Moravy, ale protože, jak možná víte, tak Poláci byli jediný národ, který se přidal k Němcům za Mnichovské dohody, za což po zásluze byli dřív, než se rok sešel s rokem, tak boží soud je a tak dále. No prostě pradědovi řekli, že buď to podepíše, že je Polák se všema dětma, anebo do 24 hodin musí opustit jako polské území, do té doby československé. No a praděda teda jako radši opustil území, tím jsme se dostali do Čech, do Vamberka konkrétně, což je taková vesnička ve východních Čechách. Jsou tam pěkné mumie a krajíky tam dělají. No a tam pálil ten líh a Perák si pro něj pak pravidelně chodil, protože se mu po něm dobře skákalo. Takže já jsem, mě o něm
praděda vyprávěl a když jsem se pak dověděl, že to vlastně není jenom jako rodová legenda, ale že to znají i v Praze, tak jsem o tom napsal ten román nebo prostě takovou prózu. Tak doufám, že jsem vám odpověděl na otázku. To znát nebudete, protože on ještě nenatočil žádný film, takže jako vám by to stejně asi nic neřeklo. Tak. Já asi dám příležitost možná poslední otázce, uvidíme. Kdyby byl les rukou, tak to protáhnem. Jinak, tak všechny asi klíčové otázky už asi byly zodpovězeny. Les je zřejmě vykácen, takže možná se všichni těší, že se zeptají v tajnosti potom. Pamatujete si, co jste četl na měsíci autorského čtení, když jste tady byl poprvé? Ne. To se totiž autorům stává. Oni někdy čtou dvakrát tutéž věc a my o tom víme. A snad jsem nečetl to též, co dneska. Ne, to já se jenom říkám, co si pamatuju, když říkáte ne, tak to vidíme si. Ne, protože to snad ještě Mlýn na mumie nebyl ani, ne, když jsem tady byl minule, takže jako to já mám čtení moc rád, protože to je kontakt se čtenáři, to se vždycky je pro spisovatele důležité, ale že bych si pamatoval nebo že bych si dělal nějaké poznámky, tak to opravdu ne. Jestli teda ten poslední dotaz už byl, no, tak, ale jestli máte závažného něco, nechci umlčet. Tak já moc děkuji. Já taky děkuju a ještě vám chci popřát, ať vám to neskazí tím filmem, tu knížku. Děkuji a rád jsem vám četl.